Zápas jako každý jiný. Přijel jsem hodně fanoušků těch chrudimských, myslím si, že se hodně lidí na to těšilo. Chrudim byla nahecována, velmi těžký soupeř. Prostě tady ty zápasy s tou třetí ligou, zažil jsem to i z pohledu té třetí ligy za Králů Dvůr a tady to. Vím, že ten tým se úplně jinak vynecuje, hraje se na trošku třeba horším hřišti terénu, menším. Nejsou to vůbec jednoduchý zápasy, jsme to zvládli, byla to pro nás povinnost a chceme dojít daleko v poháru, takže jsem rád, že jsme to zvládli a že to takhle skončilo. Jak probíhaly ty předchozí dva dny po vítězném derby? Dal vám trenér trošku volnější program nebo klasický program? Byl klasický program, v pondělí ráno už jsme měli normální trénink od 10:30, takže žádný oslavy, nic takového, na to nebyl čas, protože už jsme se připravili právě na tady ten pohárový zápas a v sobotu nás čeká těžký zápas doma s Karvinou. Chceme oba dva zvládnout, jeden máme za sebou, takže doufám, že s tou Karvinou zabereme a budeme brát tři body. Tak samozřejmě jeli jsme sem s jasným cílem postoupit poháru, protože to je taky jedna z cest do pohárové Evropy. Vůbec jsme nic nepocenili, byť je to super z ČFL. Nakonec jsme to viděli, že prostě ještě při té vyrovnávací brance, že nebylo nic hotovo. Domácí bojovali i o 10 a ten náš podařený závěr, vlastně i penalta, kterou jsme proměnili a pak jsme vlastně hrál super v 10, tak už vlastně tu hru jsme ovládli a přidali jsme ještě jeden gól. Nicméně musím říct, že trošku ta sestava doznala změn oproti derby, ať už z pohledu zdravotního, tak i prostě to, co jsme měli v úmyslu, aby jsme dostali do hry další hráči, kteří tolik nebyli vytížení zatím. Takže to bylo trošku poznat, ale ten obrázek jsme si udělali a já musím říct, že jsme spokojeni s postupem. A navíc bych chtěl ještě pochválit, určitě jsem byl nadšený tolika fanoušků tady našich, vyseknul poklonu, prostě velký dík, takže když to takhle půjde dál, tak věřím tomu, že jim budeme dělat jenom samou radost. Zajímalo by mě po tom derby, jak bylo těžký vrátit ty hráče zpátky na zem. No tak jako, říkali jsme si to pořád, všichni jsme se tak nějak motivovali k tomu, ale nebylo to jednoduché, protože derby je derby, na to motivace je sama od sebe. Ta kulisa obrovská, zápas veliký a teďko prostě tady to bylo trošku složitější i v tom kontextu s tou sestavou trošku taky, že to bylo trošku pomíchaný, ale zvládlo se to a i to jsou zkušenosti, jo? Na ten velký zápas se musím připravit, ale i na ten uvozovkách malej zápas, který je taky soutěžní, je důležitý taky, takže to je taky o ničem vypovídá i pro nás, jo? Jak kdo se umí na to připravit. Co s vámi udělalo, když Chrudim vyrovnala? Hrklo vás trošku? No tak, klidně jsem nebyl, to je jednoznačně, protože znám ty zápasy, jak to mnohdy může končit, domácí nebo ten soupeř nadšeně bojující a vlastně hráli jednoduše nákopy, standardky, že jo, dlouhý auty, takže to tam vždycky může někde vypadnout, uklouznout a spíš jsem
Trošku jsem očekával víc, že se prosadíme dopředu, třeba i individuálně, jo, tady přes ty hráče. To si myslím, že jsme trošku dostali, nebo někteří dostali to očekávat. Jste zjistil, že existuje město Chrudim. When did you get the first information about Chrudim? Yesterday, for the training, we start talking about the opponent, and we know the names we play against, and this was the most important things, and the best players, they checked some matches of the team, and yesterday we heard about it. Takže včera, když jsme vlastně byli na tréninku a po tréninku, když jsme hovořili, proti komu budeme hrát, tak tam jsem dostal informace o Chrudimi. Kdo nás čeká, viděli jsme i zápas, podívali jsme se na to. Jak hodnotíte to dnešní utkání? Co říkáte na ty Chrudimáky? I think this team is not bad. They have a quite okay team, but you can see that we were better than them. We had more chances. We played a little bit better football. They were more fighting and playing football how we want to play. But yes, I was a little bit impressed. They are not bad, but in the end we win the match, and that's the most important for us. Takže já bych řekl, že to byl dobrý zápas, že jsme hráli ale o něco lépe než Chrudim, i když dobrý tým to je. S tím, že výsledek skončil v náš prospěch, vyhráli jsme. Řekl bych, že hráli trošičku jinak, maličko jakoby bojovali mezi sebou, ale dobrý. Lukáši, už se pyšní tím, že jsi překonal slavistického brankáře. Jak bys to utkání celkově zhodnotil? Tak zhodnotil bych to tak, že mě mrzí branka, kterou jsme dostali těsně před poločasem, jinak si myslím, že jsme hráli docela důstojnou partii jakoby se Sláví, a myslím si, že jsme zas tak horší jakoby nebyli, a je to škoda, že jsme šli do poločasu jakoby s tímhletím gólem, který jsme dostali těsně před koncem. Druhé poločas se nám podařilo vyrovnat a je škoda to, že Slávě vlastně hnedka z dalšího útoku, ještě tam bylo vyloučení a penalta. Tam přišel asi zlom, je to škoda, že jsme to nevydrželi ještě nějaký čas, a kdo ví, jak by na to Slávě reagovala. Co říkáš na tu návštěvu? Jo, tak návštěva je úplně super, já jsem to čekal, že bude tolik lidí, a hlavně slavistický fanoušci tady vytvořili superovou atmosféru, a je to super zážitek si zahrát před tolika lidma, a pro nás je to pozbuzení do další práce, a aby třeba nebyl jeden, aby takovýhle zápas tady byl třeba každou sezonu. A... Pane Jiroucek, zápas skončil se Sláví, vy nemůžete být nespokojený. To utkání bylo po celou dobu, dá se říct, vyrovnané. Nakonec bohužel přišla červená karta, penálta, gól a následně na to další, ale to už bylo jasné, že utkání rozhodl. Tak jak byste to zhodnotil? No tak vyrovnaný bylo výsledkově, samozřejmě herně ta Slávie držení míče, a my jsme poctivě bránili a strávili jsme spoustu času bez balónu. Takže poctiví v tomhle jsme byli, tam první kaňka samozřejmě, ten gol v nastavení první půle, ten neměl být, to se nemělo stát, a jsme mohli sehrát lepší. A druhý poločas maličko bych řekl, že ta Slávie z toho vypadla a nám se podařilo vyrovnat. A klíčový moment, že ta červená karta, to je pro nás největší problém, nebo to mě tady mrzí nejvíc, že jsme přišli o hráče teďka do víkendu, a Slávě pak dala gol z pokutového kopu na 2-1, a v 10 už jsme věděli, že nemáme na to sílu, aby jsme to otočili. Takže ano, co jsme slíbili, to jsme splnili, ta Slávě to zadarmo nedostala, ale pěkný utkání, pěkná atmosféra, samozřejmě díky vedení tady stálo to spoustu úsilí a spoustu prostředků, aby se to dalo zorganizovat tenhle zápas, tak jsem rád, že to proběhlo, doufám, bez incidentu, nebo žádné jsem nezaznamenal, takže po tyhle stránce dobrý zápas, dramatický byl, teď kluci se vydali, tak já teď už spíš myslím na ten víkend, aby nás to nějak moc nepoznamenalo, protože 8 zápasů v těch 29 dnech je prostě na nás obrovská porce, a obávám se, že to nebude jednoduchý v sobotu.